Když je někomu 18 a někdo mu řekne, hele zkus tohle tu soutěž o mis, tak a to může tak máš holek. šanci a já najednou, že holka z malého města, to je další no jako právě. point, který je důležitý, že opravdu, kdybych možná vyrůstala v Praze, tak to vidím jinak, ale ne. na tom malém městě jsou všechny tyhle soutěže mnohem větší, ale sklejší. a tenhle svět je prostě daleko. Jo, Teď mm. už to třeba vidím úplně jinak, ale mm. v těch 18 letech je to prostě najednou příležitost byť ne třeba ze světa, na který jsem byla zvyklá. Mm -hmm. Tohle je hrozně vtipný. Já tady prázknu jednu věc, kterou mě ještě nikdo neví. I když já teda nejsem celebrita, jako uh, známá osobnost, takže to možná nemá takovou hodnotu. Ale jenom, jako abych, ano, abych, abych uh, protože přemýšlím o tom, jaký to je, když někomu je 18 a dostane takovouhle nabídku, tak vlastně mm. já, když jsem bylo 18, tak jsem taky jako dostala takovou, jako, jako ne Miss World, jo, nebo Miss prostě Česko. Ale uh, já jsem tenkrát byla vyslaná za naší jako třídu na gymnáziu, na Miss Gymnázium. Mm -hmm. A vlastně celá třída, že prostě Kde to bylo? mi fandili V Brně bylo finále, Brně. A prostě celá třída mi fandila a já jsem tam jako do toho šla a vlastně jako taky jsem vlastně byla zvědavá, i když Přesně, jsem si o to myslela, že jas. je to kravina, říkala jsem si, ha, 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 jako to je všechno povrchní blbost, ale jako ve finále jsem tam. Je to, Ve finále jela jsem jela je to tam. prostě soutěž a jo? já si myslím, že se v každém probudí takový to archetypální musím vyhrát, když už tam no jsem, jasně. Jo, takže to potom vlastně bylo i ve mně. Potom, když teda jsem vyhrála ten titul, tak už se to začalo trochu obracet jinam, hmm. ale když jsem v té soutěži byla, tak jako já jsem chtěla uspět. to no jako jasně. není tak, že jsem nechtěla, já jsem samozřejmě hmm. chtěla, když už jsem do toho šla.